Willkommen zu dem neuen Videoseminar. Hier ist Dr. Hoffmann. Abonnieren und Like geben. Starten wir direkt mal los. Grammatik, Artikel, Mluvnice, člen. Das ist ein Schüler. Der Schüler ist aus Neumarkt. Er heißt Jürgen. Er besucht die Grundschule an der Heugasse. Er lernt Mathe und Tschechisch. Er kann schon guten Tag und auf Wiedersehen sagen. Dann kommt eine Frau. Die Frau heißt Kurz. Frau Kurz kommt aus Deutschland. Familie Kurz kommt aus Tschechien. Hat sie Zeit? Sie ist oft nicht zu Hause. Wer ist sie von Beruf? Sie arbeitet als Ärztin. Ihr Vater ist Buchhalter. Jetzt kommt ein Kind. Das Kind spielt Computer. Das Kind spielt auch Klavier, hört gerne Musik und treibt Sport. Auch ihm macht Lernen Spaß. Neurčitý člen, unbestimmter Artikel. Ein Schüler, eine Frau, ein Kind. Určitý člen, bestimmter Artikel. Der Schüler, die Frau, das Kind. Neurčitý člen označuje neznámé, dosud nezmíněné věci nebo osoby a do češtiny se často překládá slovy nějaký, nějaká, nějaké, popřípadě jeden, jedna, jedno. A určitý člen označuje věci nebo osoby již zmíněné nebo známé a do češtiny se někdy překládá jako ten, ta, to. Nulový člen, null article, neboli podstatné jméno, které stojí bez členů, bývá často označení názvu města Neumarkt, vlastního jména Jürgen, školních předmětů Mathe, Čechiš. Rovněž se vyskytuje v pozdravech Tag, Guten Tag, Wiedersehen, pozdravu auf Wiedersehen, v příjmeních a osloveních titulem Frau Herr, Kurz, Frau Kurz, Familie Kurz. Názvech některých zemí, Deutschland, Tschechien. Před abstraktními podstatnými jmény Zeit, ve spojení ustálené vazby podstatného jména s předložkou zu Hause, nach Hause, von Beruf. Před názvy povolání v přísudku als Ärztin, ist Buchhalter. V ustálných vazbách podstatného jména se slovesem Computer spielen, Klavier spielen, Musik hören, Sport treiben, Spaß machen.
Zum Schluss ist noch zu sagen, abonnieren und Like geben. Tschüss und bis zum nächsten Mal.